Čus, dámy a pánové, vítám se našim ale to si jako děláte srandu. My jsme přes Německo postoupili do finále na Ligy mistrů. Mistrovství světa vyhráli jsme poměrem 11-3 nebo 11-4, tak nějak byl výsledek. A my máme Kanadu ve finále, tak to bude ostrý souboj. Padni, tak ho koupím. Ty pičo. Hej, vypadni. Aj to 1-0. Aj to 2-0. Český tým bortí. Kanadu. Dobře, branka. Aj to 3-0. Jdeme do branky. Do branky vymyslím si třeba jméno, bude to Pavel Francouz. Aj to 3-2. Jo, já jsem takový komentátor, vole. Zápasu, vole. První třetina nám končí, Česko vede po první třetině 3-2. Blbá trefa. A je to 4-2. A je to David Pastrňák, střílí go. 6-2. 7-2. 8-2. A tady, bohužel jsme dostali gola. A tady další gol. Další gol. A zase reklamy. I my, v minulém videu style hry byl opět reklama, nebo něco tam. Načti se. A ty vole. A 9-2. Máme šanci dát 10. gol. To si dáš. Prdele za mě. 11-2. No ne, kámo, ne. Škoda, tečka. A my máme šanci po 11 nebo 12 letech, to tady bude, myslím, že teď je to 12 let, nebo no nějak tak, nějak tak je to, co Česko dlouho nevyhrálo titul. A Česko po těch dlouhých letech vítězí zlatou medaili. Takže jsme se dostali na první pozici a získali jsme po hodně letech opět zlatý pohár. No. Pane bože, ty vole. Zase ty reklamy už nějaký serou. S prominutím. Mluvám se, že mi tady skáčou reklamy, ale prostě to je u téhle hry. Prostě normálně. Tak jo. My jdem rozjet novou kariéru. Já přemýšlím, že bych to rozjel třeba za Ukrajince. Ale to bude v dalším videu. Mějte se hezky a čau. Mám vás radšený. Dávejte odběry, lajky. Ať dotáhneme, ať máme spoustu odběratelů. Čau.